přátelé. I letos vás vítáme na veletrhu Danubius Gastro v Bratislavě. Máme opět stánek připraven se spoustou novinek a našich koncentrátů, které vyrábíme za studena s lisováním ovoce do dužiny z kousky ovoce, které slouží pro přípravu zdravých limonád, drinků, koktejlů, především pro bary, kavárny, restaurace. Letos jsme si pro vás připravili dvě novinky. Jedna je pampeliška s lípou, s květem lípy a slazená medem. Druhý náš výrobek je v krásných barvách levandule s přichutí aloe vera. V současné době máme pro gastronomii ještě výrobky v podobě čajů, z kousky ovoce, mandarinku, lesní zmes. Jako naprostou novinku pro letošní rok pro kavárny, bary máme takzvané veselé ovoce. Jsou to například brusinky, čerešně, hrušky, marhule. Je to taková ovocná boule, kterou můžete zalít vodou a použít s svými přáteli k nějaké oslavě a podobně. Abych nezapomněl ještě pro ty, kteří se rozhodnou přijít na veletrh Danubius, najdete nás v pavilonu D, stánek 309. Máme atypický stánek plný dřevěných bedýnek a našich přírodních ovocných šťáv. Děkuji za pozornost.